Vizitka. Všichni lidé světa a všech dob si dávají jména, zdobí svá těla, pečují o vlasy, zhotovují nástroje, dělí si mezi sebou práci, nějak truchlí či nějak tancují. Často ale jinak a z jiných důvodů. Co lidi napříč prostorem a časem spojuje, to roky zkoumal český etnolog, historik kultury a také vědecký novinář Martin Rychlík. Nejprve o tom psal články do Lidových novin, loni na jejich základě připravila v nakladatelství Akademia, vydal knihu. Nazval ji Dějiny lidí a o tom, jak vznikala a jaké světlo vrhá na naše životy, tak to nám přišel říci do dnešní vizitky. Jsem tomu moc ráda, vítám vás, dobrý den. Dobrý den, děkuji moc za pozvání. A vítám samozřejmě i vás, vážení posluchači, dnešní vizitku vás opět provede Markéta Kaňková. A pár slov k Martinu Rychlíkovi. Narodil se v roce 1977 v Broumově, etnologii a dějiny a teorii kultury ale vystudoval na Filozofické fakultě Karlovy univerzity v Praze. Už za studií se intenzivně zajímal například o tetování, kdy si první člověk vpravil pod kůži barvící pigment, co lidi napříč kulturami k tetuáži vede a jaké významy jí přisuzují. To shrnul v knize, kterou vydal v roce 2014. Zajímala ho také dlouhodobě antropologie vlasů, roli a významu účesů, chlupů, vousů a péči o ně v různých dobách a kulturách věnoval další ze svých bohatě ilustrovaných knih. Dějiny vlasů vyšly v Akademii v roce 2018. A jak již řečeno, loni vydal ve stejném nakladatelství knihu Dějiny lidí, ve které se zaměřil na takzvané kulturní univerzálie, tedy na to, co lidi napříč prostorem a časem spojuje. Kniha na sklonku loňského roku bodovala vysoko v anketních žebříčcích. V anketě deníku N o nejlepší knihy roku 22 se umístila v kategorii non-fiction na 4. až 5. místě a v anketě Lidových novin na místě 4. To je úžasná věc a vůbec se tomu nedivím. Moc vám k tomu gratuluju. Děkuji moc krát. A zeptám se na jednu věc. Vy jste na svém Facebooku napsal, že vaše předchozí kniha o vlase, která byla tedy podle mého názoru neméně poctivá a zajímavá, získala v anketách jen velmi málo, pár hlasů. Proč podle vás Dějiny lidí zaujaly více než knížka o vlasech? Děkuju moc za představení. Vlastně to jsem myslel v nadsázce. Ty ankety samozřejmě jsou důležité, že se dostanou povědomí o různých kvalitních knihách, které v Česku vycházejí, jich opravdu spousta ke čtenářům. Ale myslím si, že ten rozdíl je v tom, že přece jenom Dějiny vlasů jsou trošku specifické, jsou asi lidé vnímají, že jsou vnímány třeba především pro kadeřníky nebo pro někoho, kdo si pěstí účesy, ale vlastně se ukazuje z etnologie, právě z kulturní antropologie, z toho srovnání s evropských a mimoevropských kultur, ohromná šíře těch významů, symbolika a tak dále. Ale ty dějiny lidí jsou přece jenom koncipovány daleko obecněji a věnují se věcem, které řeší každý z nás. Jak jste říkala, všichni si dáváme jména, všichni nějakým způsobem se nám rodí děti, nějakým způsobem organizujeme rodiny, dědictví, všechny tyhle ty souvislosti. A právě americký antropolog George P. Murdoch sestavil takový seznam 73 klíčových věcí, jak jste říkala, odborně kulturních univerzálí, které řeší všichni, ať už jsou to Inuité, ať už jsou to Kungsanové v poušti Kalahari nebo Aboriginci v Austrálii, Indiáni v amazonských pralesech a nebo my v Praze na Vinohradech. Takže vlastně jsou to věci, které se dotýkají opravdu všech lidí a jsou nám povědomé. Jsou nám povědomé, protože řeší ty základní podobnosti, ale naprosto odlišně a bizarně. A musím říct, že v jedné z těch anket, tak se mi hrozně moc líbila a skutečně potěšila věta jednoho experta nebo recenzenta, který vlastně říkal, že pozoruhodné na té knize, že vás na každé straně překvapí. Mm-hmm. A to mě opravdu těší, že jsem se snažil vybrat z té neskutečné plejády do jedné knihy reprezentativní i výjimečné příklady, aby lidi zaujali, aby jsme si uvědomili, že opravdu Evropa není pupek světa a že lidé žijí velice odlišně a hlavně zajímavě. Tak ta překvapení v každé kapitole nebo na každé straně potvrzuji. A když jsme u těch recenzí, rovnou tady zabrousím k jednomu výroku jednoho z recenzentů, protože recenze na vaši knihu jsem také pročítala. Onen recenzent napsal, při čtení knihy je třeba mít na paměti, odkud se na cizí kultury díváme, že pohled Evropana může mít své limity. Narážel nebo naráží i takhle zkušený a vzdělaný etnolog s velkým rozhledem při bádání, zkoumání
psaní na nějaké limity? Narážel jste vy na nějaké? Určitě. Vlastně musím říct, že celá ta práce nebo celý ten seriál, který vznikal, tak je hnán tou zvědavostí vlastně, že jsem se vždycky chtěl dozvědět, proto jsem šel studovat etnologii, mimoevropskou etnologii, abych se dozvěděl o lidech co nejvíce a co nejpestřejší informace a vlastně, aby to začalo dávat nějakým způsobem smysl. A vlastně limity jsou omezený, ta kniha byla omezena nějakým rozsahem, protože samozřejmě i v té recenzi, která byla tuším z respektu od pana historika Jakuba Rákosínka, tak vlastně dalo by se jít u řadě těch kapitol daleko hlouběji, daleko jako fundovaněji, sofistikovaněji, komplexněji je uchopit, protože vlastně de facto ke každé z těch 73 kapitol by se dala napsat celá kniha. No, jedním příkladem jsou třeba ty účesy nebo zdobení těla, takže vlastně dvě knížky jsem takhle zkusil jako pojmou kapitolu, ale kdyby člověk šel opravdu jako hodně do hloubky, tak by se to do jedné knihy nemohlo nikdy vejít. Takže to jsou určitě ty limity. A pak samozřejmě limity byly i obsahové. Dotknul jsem se takových jako témat kanibalismu, holokaustu, kde tak nějak jako vnímáme, že je ta hranice lidství. Takže i to je tam pojato tak, aby byla ta kniha opravdu nějak komplexní o lidech. Je ještě něco, co o lidech nevíte? Spoustu věcí, jako miliony věcí, jako těch. Já musím říct, že vlastně my máme obrovskou výhodu v 21. století, opravdu obrovskou, a myslím si, že třeba i kulturní antropologové, kolegové, etnologové, historici, že někdy málo využíváme těch archivních zdrojů, které jsou opravdu jako neuvěřitelně na dosah. Všechny ty knihy, které jsou třeba od misionářů ze 18. století, jako Sobou Amerik nebo z Oceánie, tak všechno vlastně je to naskenované v archivech, velice přístupné, dá se to dát do kontextu, aby to opravdu nebyly jenom nahodilé úryvky nějakých misionářů nebo z nějakých dobových kronik, ale vlastně je to všechno na dosah. A nedávno jsem četl vlastně ten rozdíl ve vědecké práci, popisoval nějaký historik z Oxfordu, že vlastně, nebo pardon, z Ameriky, který přijel do Oxfordu právě do velké knihovny, že dřív, že musel přijet fyzicky vyžádávat si ty tisky a dneska všechny i ty staroanglické tisky a rukopisy, že jsou dostupné na jeden klik a někde z Princetonu si to nakliká, prohlídne, pročte. Takže opravdu ta dosah pro ten materiál, ten původní materiál a pro tu komparaci je opravdu nezměrný, takže pořád určitě nevíme toho mnoho a číst se musí pořád. Když jsme u těch archivů a materiálů, tak je nutno říci, že už jsem to zmiňovala tady, že ta knížka má úžasný obrazový doprovod. Myslím, že tam je více než 12 ilustrací, fotek, různých reprodukcí, uměleckých děl a řada dalších zkrátka dokumentů. Dočetla jsem se, že v případě knihy o vlasech vám trvalo utřídit obrazový doprovod 6 let. Jak dlouho jste pracoval na dějinách lidí? Vy jste skutečně úžasně připravena. To jsou věci, které už jsem pozapomněl. Řešil jsem to s Michalem Horáčkem, jsem se bavil, právě ta knížka byla dlouho v šupliku, knihy Dějiny vlasů, a vlastně třídil jsem hodně toho materiálu. A u té nové knihy U dějin lidí, tak já musím obrovsky poděkovat i mým kamarádům, fotografům, známým fotografům, Michalu Novotnému, který má WordPress Foto, Hinkovi Glosovi, CzechPress Foto, Honzovi Rendekovi, který jezdí na Novou Gvineu, a i mojí manželce, s kterou jsme cestovali hodně, než jsme měli malé děti, takže vlastně je tam hodně fotografií jak z cest, a to jsem se, musím říct, naučil i třeba od etnologa Miloslava Stingla, kterým jsem se stýkal, že vlastně nestačí jenom si o těch věcech číst, ale je potřeba i to zažít a vidět, takže prostě se to dozvíte v té Indonésii, opravdu od těch lidí v Japonsku a napřímo, a vlastně jsem moc rád, že ten vizuální doprovod je takhle pestrý a je to taková obrazová kronika. A pochvalu samozřejmě zaslouží grafik Jan Franta, který fantasticky zlomil tu knihu, a děkuju mu a nakladatelství za to, že se nám to takhle, myslím, doufám, povedlo. Bydlení, dělba práce, gesta, námluvy, manželství, ale třeba taky vaření nebo výklad snů, to jsou jen některé z těch 73 kapitol téhle úžasné knížky. Máte vy sám svou oblíbenou univerzáli?
Na čem si ujištíte, kromě vlasů a tetuáže? To zdobení a ty vlasy, tak tam to se přiznám, že to spíš byl problém vlastně do těch kapitol vybrat jako to nejpodstatnější, protože toho materiálu bylo opravdu, opravdu hodně. Ale oblíbené kapitoly, ono vás vlastně, to je výhoda, protože já jsem přes 20 let novinář, tak vlastně vás to nutí si o tom tématu něco zjistit, udělat si rešerši, jako byste si dělala rešerši, něco se dozvědět. A vlastně je obdivuhodné, že se pořád dozvídáte něco nového, takže mě zaujalo prakticky všechno, že vlastně člověk se do toho ponoří a dozvídá se spoustu věcí. Jeden moment, třeba i nějaký pikantní, bizarní, tam je toho spousta. Třeba hodně zajímavá věc mi třeba přijde dekorativní umění. To vlastně jsem psal o tom i disertační práci, to je domorodé umění, nativní, preliterární a tak dále, kmenové, tribální umění přírodních národů, jak tomu říkám. A tam vlastně se dozvíte a skrz nebo prostřednictvím toho, té jiné estetiky, toho jiného náhledu, tak opravdu trošku začínáte vidět i svět jinýma očima. Takže to, kdybych měl vyzvihnout, tak právě třeba to dekorativní umění. Ale zase musíme si uvědomit, že vlastně celá ta kniha je postavena na eurocentrickém nebo etnocentrickém konceptu našich právě těch kategorií, těch škatulek. Těch 73 škatulek je jenom, upozorňuji na to i v předmluvě, je orientačních, je to náš koncept a právě třeba to umění, tak vlastně u řady mimoevropských národů ten koncept neexistuje. Jo? A kdybych tady uvedl jeden takový zvlášť výrazný příklad, tak i v dřívějších muzeích mimoevropské umění, tak se třeba objevovaly takové sypané písky od Indiánů Navahů, kdy byly zasklené, jako vlastně vysypané takové obrazce, postavičky, které tam něco dělají, jsou tam nějaká božstva a nějaké ornamenty. A vlastně dostávalo se to jako domorodé umění, Severní Amerika, 19. století. A vlastně teprve, když ty etnologové, antropologové, tak sledují celý ten obřad, který s tím souvisí, tak zjistí, že ty vsypávané obrazce z těch kamínků a z nějakých třeba i nařezaných dikobrazích nebo urzoních ostnů, takže jsou vytvářeny vlastně jako léčivý rituál, ke kterému patří písně, přesná posloupnost těch obřadů. A ve chvíli, kdy je ten obrazec hotový, tak vlastně má vysát jakoby nemoc z toho pacienta a ten medicinman to vysypává za tím navažským domem pryč a vlastně zbavuje ho té nemoci. Jo, to je další univerzál, je třeba léčba vírou, takže tyhle věci vidíme, že souvisí, ale náš koncept je to umění, my to zařadíme jako umění a pro lidi mimo Evropu, tak vlastně ten koncept vůbec nemají. Nemají slovo o umění, jak psal třeba lingvistický antropolog Zdeněk Salcman ve svém ojedinělém článku, takže to jsou fascinující věci a vlastně pak se díváte trošku jinak. Nebo třeba v Sudánu, tak vlastně tam nomádské kultury, Niloti, Nuerové, Dinkové, Šilukové a další etnika, tak vlastně mají poměrně chabou materiální, nebo měli poměrně chabou materiální kulturu, nemohli vytvářet nějaké sochy, vyřezávané masky, protože tam nebylo moc materiálu, takže třeba i si vlastně tříbili estetické vnímání v tom, jak mají sladěné stádo barevně, jestli mají kravku tady jako okrově béžovou a béžově okrovou a měli miliony výrazů pro ty barvy, takže vlastně vidíte, že ta takzvaná etnoestetika, že může být velmi různá. To jsme se dotkli jenom jednoho vlastně okrajově jednoho hesla. Fascinující Martin Rychlík, etnolog, kulturolog a také vědecký novinář, je hostem Vltavské vizitky a jako etnolog tuším hodně přichází do styku i s muzikou, s hudbou. Ostatně teď jste tak trochu otevřel to téma umění. My jsme na kulturní stanici v pořadu Vizitka, do které naši hosté vybírají muziku. Učinil jste tak i vy a docela jste mě překvapil a to tím, že máte velmi kladný vztah k industriální a elektronické hudbě. Jak se to stalo? Už je to hrozně dlouho, je to v 90. roce nebo v 91. roce, kdy na základní škole tak kamarádi přinesli neznámou hudbu a hrozně mě to chytlo, Front to Four, to Frontline Assembly a industriální věci a říkám, už je to 30 let a pořád mě to hrozně baví a vlastně jsem o tom psal i jednu diplomku, protože mi přijde, že to je zajímavý žánr. Vy jich máte celou řadu těch diplomek i disertací. Takže ostatně doporučuji žánr elektronické industriální hudby.
Kapela Will, píseň Crowning Glory, si to vyslovuje správně. K čemu se vám váže? Nebo proč je? To je zrovna tady ta skladba je z roku 1991. Je to vedlejší projekt kapely Frontline Assembly nebo kanadských muzikantů, který byl takový průkopníci tohoto směru. A to, já jsem vybral trošku poklidnější verzi. Je to taková jakoby gotická skladba nebo deska, taková symfonická až. A hlavně byla to, tuším, i jeden čas jako taková neoficiální znělka na Rádiu 1, když tam byl pořád o IBM. V knize Dějiny lidí, která vyšla loni v nakladatelství Akademia, vyšel z konceptu takzvaných kulturních univerzálí, tedy jevů, které jsou vlastní všem lidským seskupením v čase a prostoru. Dohromady je těchto univerzálí 73, stejně jako kapitol této krásně a bohatě obrazově vypravené knihy. A vy už jste dnes, Martine, říkal, že soupis těch 73 univerzálí pořídil v roce 45 americký kulturní antropolog George P. Murdoch. A mě by zajímalo, na jaké základě vlastně postavil ty své vědecké závěry. O jaká data se opíral a jak je sbíral? Jasně. Vlastně George P. Murdoch byl takový velmi empirický antropolog, který sledoval hodně kultur a vlastně dělal si potom i takovou databázi, jmenuje se to Human Research Area Files, HRAF, takový katalog, je to dneska, pořád to funguje, je to pod univerzitou v Yale vlastně a tam jsou kategorizované jevy, o kterých jsme mluvili. Takže jména, rozdělávání ohně, výroba nástrojů, tancování. A vlastně u těch společností, když si představíme, že dejme tomu český antropolog, nevím, Leopold Pospíšil, tak jezdil ke kapaukům na Novou Gvineu, tak vlastně o nich napsal několik monografií o ekonomice, o právu a vlastně tyhle ty témata by antropologové vytahali jakoby a napsali právo, mají zákony, mají, počítají. A vlastně ten Murdoch tak našel z té své zkušenosti, protože to byl vlastně takový jako původní koncept těch univerzálí, který pak teda se ani moc nemusel měnit, tak našel těch 73 kategorií, ale je potřeba říct, že samozřejmě je to starý koncept, je takový jako klasický, vrací se k tomu autoři, ale z roku 45 a další antropologové ho kritizovali, rozvíjeli, zlepšovali, pak napsali třeba, nebo vznikly další kategorie jako Human Universals, jako lidské univerzály, je trošku jinak kategorizované nebo obecnější pojmy, ale vlastně já jsem si ho vybral proto, protože on je ten koncept takový hodně slavný, protože sociobiolog Edward Ode Wilson, který dostal tuším dvakrát dokonce Pulitzerovu knihu, zkoumal mravence a jejich jako chování, tak to aplikoval právě na ty kultury mravenců a vlastně vytvořil takové jako mravenčí univerzálie a vzal si ty těch 73 lidských a co by měli všichni mravenci společného, jeho péče o kukly a bojovnost, ochrana a takový rituály. A vlastně takhle to zpracoval. Nicméně to musím říct, že to bylo vlastně dobrodružný a vlastně celé roky já jsem pořád nevěděl, kolik těch univerzálí vlastně přesně teda je. Protože ten Edward O. Wilson z Harvardu, hrozně slavný biolog, vlivný, tak vlastně tam udělal, natropil tam několik chyb a já to píšu v úvodu, že vlastně hodně se ty chyby recyklovaly, jak se to tak stává, když je prostě nějaká autorita, tak se to opisuje, to autority špatně. Takže v různé antropologické literatuře i biologické literatuře se objevuje, že je 67, 69, 71, 73. A vlastně já jsem se teprve podíval do toho původního znění a našel jsem tam některé chyby, že třeba weaving, což je pletení nebo tkaní, tak vlastně on při přepisu, jak rychle do té knihy to psal, tam bylo weaning, jako odstavení, odkojení a on vlastně spletl ten pojem a věnoval se úplně čem jiným. A jeden ta hlavní chyba, že je celý jeden řádek, buď on, nebo ten sazeč knihy, tak vlastně opomenul celý jeden řádek a tam se vlastně stala tady ta recyklovaná chyba. Takže i svým způsobem tady tím úvodem a tím přehledem tak opravujeme nějakou klasickou chybu v přírodních vědách, nebo recyklovanou chybu. Říkal jste samozřejmě správně, že na toho Murdocha navazovali další vědci, různě ho revidovali, kritizovali nebo to nějak rozvíjeli. Dočetla jsem se, že někteří z nich navrhovali doplnění toho původního seznamu třeba o nudění se, nepřátelství, rozpaky, flirtování nebo vraždu, ale k zařazení těchto kategorií nedošlo, což mě přišlo zajímavé třeba, já nevím, vzhledem k flirtování nebo nepřátelství, že mi to přijde. Nebo jasně, jak je to? Rozumím, jak říkám, je tam spousta těch námětek, třeba flirtování. Murdoch má námluvy.
Jo, vůbec, že si nějakým způsobem jedinci dávají dohromady, aby pak vytvořili partnerství. Tak řekněme, že námluvy flirtování by splynul do jedné kategorie, ale vlastně jsou to jenom, je to, jak jsem říkal v jednom rozhovoru, myslím, že na Českém rozhlase někdy v krátce po vydání té knihy, je to vlastně takový trik, jak to dostat do jedné knihy, protože kdybychom to rozpracovávali jako důkladně a všechno problematizovali, což samozřejmě věda dělat má, ptát se a říkat, tady to nemáte úplně přesně a tak dále, tak ale bychom se opravdu nevešli na těch 650 stran a vlastně ten můj původní cíl, aby v jedné knize byla taková ta pojatá ta pestrost i jednotnost a v dostatečném rozsahu i s tou vizuální stránkou, jak jste vyzdvihovala, tak vlastně to by nešlo pak napsat. Takže já jsem se rozhodl, vrátil jsem se k tomu klasickému seznamu, který je citovaný a drobně nějakým způsobem revidovaný. Někdo třeba kritizuje, že vůbec se to dělat nemá, samozřejmě, že prostě to je koncept etnocentrický a různě to je kritizovaný. Nicméně já si myslím, že jako na poli té populárně v jedné literatury to ten účel plní a že vlastně českým čtenářům, že takhle mám radost, že můžeme představit opravdu na titulní straně Laponce, Sámy, tetované Maory, Polynézany, staré Egypťany a že vlastně všichni řeší podobné věci tisíce let. Když jste zmínil to namlouvání, to je bez pochyby zajímavá univerzálie. Jak různě se namlouváme v různých kulturách? Velice různě a vlastně i známe z té populární nebo z mediálního prostoru, tak víme, že v různých kulturách je to velmi odlišné, že i u nás existovaly dohazovačky, že byly domluvené sňatky a třeba v arabské kultuře, že vlastně už jsou jasné, kdo si koho vezme i v nějakým širším třeba příbuzenským rámci. Takže je to velice odlišné a jenom vypíchnu, tam vlastně jsem citoval z jedné knihy, která se týkala severoamerických indiánů, tak tam popisovali, jakým způsobem si vlastně ty prérijní indiáni, jak si jako nadbíhali, jak když si zpívali písničky a dávali si dárky a podobně. Takže jako všichni zase řeší to, najít si toho správného partnera pro život, ale je to velice různorodné. Někde vám ho přiřadili a někde jste si, my máme to štěstí, že si můžeme svobodně vybírat. A to bych chtěla si vyzdvihnout, že vlastně ta kniha se věnuje dějinám lidí, proto jsem zvolili ten název, že to jsou, není to dějiny lidstva, nejsou to dějiny lidstva, jsou to dějiny obyčejných lidí na spoustu způsobů, jak vlastně lidi vytváří ty jedince, takže to dějiny konkrétních lidí a vlastně my máme tu obrovskou výhodu a ukazuje se to i na tom tetování, na těch účesech i vlastně v řadě těch témat, že vlastně máme svobodu, která dřív vůbec nebyla v řadě těch věcí. My si ani neuvědomujeme, jak třeba ty životy byly spjaty přísnými pravidly, že vlastně i nějakým způsobem indiány, když to vezmu nejběžněji, tak si velice idealizujeme, romantizujeme, ale tam byla velmi striktní pravidla, jaký budete mít účes, protože jste v klanu, totemu, přesně. Jasně. Tak. Ponyové mají jiný účes a hlavně třeba klan krkavce, tak má jiný účes než želvy a podobně. Jo. Takže to nebylo vůbec jednoduché, museli jste dodržovat ty pravidla. A samozřejmě další univerzálie, tak jsou zákony, tresty, tak když jste to překročili, tak přicházel trest. A ty tresty jsou taky univerzální věc, takže pravidla se musí dodržovat. Můžeme se zastavit u univerzálie, která mi přijde taky, no všechny jsou zajímavé, ale dávání lidských jmen, jak tohle je vlastně variabilní napříč kontinenty, různými světy, kulturami. Jasně. Věnujeme se tomu vlastně jedna je taková subdisciplína, protože ty jedinci se nějakým způsobem musí konkretizovat, dostávají zařazení v té společnosti a jenom my si vezmeme, že máme křestní jména, pak třeba jako i druhé jméno, příjmení, mění se, přechylování, víme, kolik to vzbuzuje jako v současnosti. Vášní. A víme, že třeba všim deník N, že přestal s přechylováním ženských příjmení, že to vlastně ohlásil, že už to nebude dělat. Zase v češtině nám to přináší spoustu jako problémů v tom jazyce, jak přesně určit muž, žena, máme dotyr, že jo, na Islandu, že dostávají ženy vlastně tenhle ten přídomek. A dostávají, nebo vezmeme si ještě, co známe ze školy, třeba z ruštiny, tak vlastně jména po rodičích, to druhé jméno Ivanovna Pavlovna, nebo Ivana Pavlovna Čechovová třeba. Takže vlastně ten přístup je velice, velice odlišný a v různých společnostech dostávali třeba jméno i ty nativní
kultur, nebo ty domorodci, když řeknu takhle, tak dostávali třeba podle nějakých přírodních úkazů, nebo podle příbuzných, anebo zdědili jméno po někom, že vlastně i v některých třeba afrických kulturách tak jméno měnili třeba 4x, 5x za život, když přestupovali ty iniciační stupně, což je další univerzálie, jsou rituály dospělosti nebo vůbec obřady, jak je fascinující téma, prostě jak lidi se si dávají najevo, že už jsou jiní, že se mění, že jsou potetovaní, mají postřižiny, mají jinak upravený účes, vdovy si rozbíjejí účes, skarifikují se, vyrážejí si obřadně zuby, vemte si obřízku, je to zase spousta a s tím často byly s tím spojený i nová jména, že ten neofit vlastně, když vás přemění, vyřežou vám nějaký ornament, bolí to, teče přitom krev, máte na zádech třeba vyřezaného krokodýla jako na sepiku v Nové Gvineji, tak dostanete třeba i nové jméno, protože už jste dospělý chlap a jmenujete se jinak než předtím. Hmm. Nebo po svatbě, že jo, měníme jména. Je to zase spousta způsobů. Máte vy na těle něco vyřezáno nebo vytetováno? Já mám vyřezaný nějaký pooperační jizvy, teda, ale musím se přiznat, že tuhle otázku dostávám poměrně často, protože o tom tetování jsem napsal teda dvě knížky, hlavně o dějinách tetování, ale vlastně já jsem nedospěl k tomu, že to tetuáž potřebuju. Mám kamarády, tatéry, tetovaný, ale vlastně uvažoval jsem o tom několikrát, ale vlastně nedospěl jsem k tomu. Ale je to zase ta svoboda, jo? Myslím si, že mi to zase nějak nebrání. Jasně, v tom. Není všem dnům konec. Co by se muselo stát, aby se Martin Rychlík nechal tetovat? Já teda mám takový jeden sen, to se tady přiznám, to jsem asi ještě neříkal, nebo říkal jsem to manželce, ale že bychom chtěli se podívat třeba na Markézy, tam jsem nebyl a to je kultura v Polynésii, která mě fascinuje, to byly opravdu asi nejkrásněji potetovaní lidé všech dob na Markézském souostroví, tam byl Stevenson, že napsal o tom jako Taipi knížku a to umění, ta estetika je fascinující, vynikající řezbáři byli Markéza, ne, vyřezávali teda i do lidských kostí, protože to byli kanibalové, měli krásné účesy a vlastně byli to takový, jako bych řekl, možná jako nejkrásněji působící lidé, které z etnografie znám nebo jsem viděl a tam bych možná uvažoval o nějakém tom původním tetování. Martin Rychlík, host dnešní Vltavské vizitky, pro nás vybírá skladbu The Song Floats Up Within Me a jestli se nepletu, je to ukázka inuitské hudební kultury. Je to přesně tak. Já jsem si říkal, že by zasloužili náš pořad trošku etnomuzikologický doprovod, takže tady je krátká ochutnávka z inuitského zpěvu. Tak, včera jsem tu skladbu poslouchala a tam se toho děje poměrně hodně, jak ve slovech, ale jsou tam takové zvláštní jako zvuky nebo ruchy v pozadí. Co se tam děje, nebo o čem ta skladba je? Trošku nám to uveďte. Jenom řeknu, ta etnomuzikologie, to je taky ohromně zajímavá věc. Jedna z těch věcí, která je zmíněna jako univerzálie, je hudba. A tady je potřeba říci, že lidé provozují neuvěřitelnou šíři zvuků a přemýšleli od paleolitu, jsou zachovaný flétničky z paleolitu, to, jak šli jeskyněma, pískali, bubnovali, dělali výčí řvouni, takový ty bullrower, takový to roztáčení nad hlavou, že to bzučí, různě jodlují, trilkují, takže ta inuitská hudba je specifická, je, řekl bych, docela temná a vlastně tam byla taková specifická věc, že tam existují takové tance, bubnové tance, nebo takové soudy, že vlastně se i jako, nebo spory, že si vlastně vyříkávali nějaký třeba duel v písních, takže se do toho zaposlechujeme a ten text je taky, co jsem se dočetl, aspoň úryvek, že to je z iglu, kde se plíží tma a nebude to tam úplně veselé. Mě by teď, Martine, zajímalo, co a kdy ve vás vlastně zažehlo zájem o ty různé, často exotické kultury a jevy? Děkuji za otázku. Já se obávám, že tady nebudu moc originální, ale zažehly to májovky, kdy někdy, mi teda říká moje mamka, že někdy už v první třídě, že jsem
tomu propadl, že jsem čet fakt jako brzo, když jsem začal číst nějaký další útvar, takže to byly Majovky, Indiánky. A pamatuju si, to je jako takový intenzivní formativní zážitek, že když Vinnetou umřel, tak jsem fakt jako brečel úplně jako u sedavě v ložnici. Já taky. To byla hrozná rána, teda opravdu. Ale začal jsem se zajímat, jako asi všichni kluci v těch, nevím, v 80. letech, tak jsme unikali do těch dobrodružných světů do Ameriky a pak vlastně jsme byli v Náprskovém muzeu mimoevropských kultur na Betlémském náměstí, skvělá instituce, tak vlastně tam mě zaujaly mukasíny, tomahavky, samozřejmě ty canci, to jsou ty zmenšené šuárské hlavičky z Jižní Ameriky, z Ekvádoru, z Peru, které proslavili Hanzelka, Zikmund, že přivezli. Takže tam vlastně tam je takový ten nějaký prvotní zájem o mimoevropské společnosti, jak žili, co dělali, a trošku samozřejmě ten romantický duch, jako rád si na Indiány. A pak vlastně jsem nevěděl jako po gymnáziu moc, co bych dělal. Nechtělo se mít na nějaký ekonomický obory nebo podobně. Tak vlastně jsem se hlásil na filozofickou fakultu na bizarní kombinaci, tady můžu prozradit, klínopis, anglistika. Dneska musím přiznat, že jsem rád, že mě tam o pár bodů nevzali, protože bych jako akačtina a sumerština, tak nevím, jestli by mě to úplně bavilo. Ale pak vlastně rok na to, tak jsem se dostal na etnologii a taky zase jsem si říkal, ty Indiáni, to mi nebylo špatný, tak jsem si k tomu začal připravovat na přijímačky a pak vlastně jsem rád, že jsem byl na etnologii na filozofické fakultě a tam se to postupně změnilo i z toho evropského národopisu, klasického folkloristiky na mimoevropské kultury, mimoevropskou etnologii a my jsme měli v krátce po revoluci v 90. letech opravdu štěstí, že k nám tam přijížděli i lidé, kteří předtím nemohli učit. A to byl právě, jsem zmiňoval, Zdeňka Salcmana, lingvistického antropologa z Arizony, který právě nám ukazovali to domorodé umění nebo nativní umění a vysvětloval zákonitosti jazyka, jak jsou obrovský různé jazyk, je další z univerzálí, jo, to je fascinující téma, různá větná skladba, různě, prostě jak funguje jazyk, je ohromná věc a hlavně Leopold Pospíšil, dnes velmi slavné jméno, dostal cenu Neuron za vědecký přínos za celoživotní dílo, což byl antropolog, právník z Olomouce s pohnutým životem, kdy už jako kluk, tak tam nějak s gestapem byl na výslechu a snažil se o odboj, jo, a pak vlastně v roce 48 utek teda na západ, byl v Americe, a hlavně dělal zajímavé výzkumy u kapouků na Nové Gvineji i u Inuitů, Eskimáků, když jsme slyšeli, tak žil u Eskimáků a pro nás to byla ohromná osobnost a s prominutím vedle těch krojů, tak nám ukazoval právě tady tuhle tu obrovskou jinakost a že lidi jinak počítají a že ty kapoukové sice chodí nahatý a mají koteku, to penisové pouzdro, ale vlastně jsou to obrovský počtáři, mají 60kovou soustavu a pořád počítali a byli tam spousta humorných, jako historek tomu dodával, že přivezl fotku nějaké americké celebrity a oni hned začínali počítat zuby a mrakodrap, kolik má voken a vlastně a vyvracel spoustu těch mýtů vlastně v těch společenských vědách svojí prací, že ukazoval, že třeba jim šlo i o majetek, že třeba měli most v tom údolí nebo v těch horách novogvinejských, tak vlastně všichni věděli, kdo který poleno přidal do mostu, jo? Že to nebyly žádná jako divoká horda, řekněme, jako to tady viděli ty marxisti, ale že opravdu dbali i na soukromý majetek, na právo, jo? To byla jeho disciplína, on se vlastně stal zakladatelem etnologie práva a jezdil jsem každý rok jenom na týden, ale byl to vždycky takový intenzivní týden, kdy třeba byla přednáška o trestu smrti v kmenových společnostech, jo? Nebo třeba příbuzenství, dotkli jsme se příbuzenství, že lidi různě rozlišují, kdo je označení, třeba kdo je sestra ve stejné generaci, že všechny sestřenice jsou třeba sestry, jo, to je taková zase, jako řekl bych skoro až matematika, protože pak s obdivem koukáte na aborigince nebo aborigince v Austrálce, kteří vlastně všechny tyhle ty složitý mapy, ty genealogické tabulky a frátrie, kdo s kým může se vzít a jak se jmenuje tohle přes. Jo, pro mě je to složitý v češtině, jako poznat, kdo je jako švagrová a tak dále. Takže to bylo fascinující a vlastně myslím si, že i co jsem se bavil s mými kamarády, co jsme měli obor třeba archeologie, etnologie, dvoubor,
A teďka třeba Jarda Řitký, který vlastně byl jeden z těch recenzentů, tak pracuje v archeologickém ústavu a další Petr Květina z archeologického ústavu Akademie, tak pro nás, pro spoustu to byl opravdu taky formativní zážitek, že nám ukazoval tu americkou, anglosaskou antropologii opravdu z první ruky a byla to ohromná osobnost a samozřejmě další pedagogové a hosté, ale takže tam se to prohlubovalo a jenom abych se moc nezapovídal, tak vlastně měli jsme začít psát postupovou bakalářskou práci a já jsem našel v knihkupectví knížku Josefa Kořenského K protinožcům 2, druhý díl, kdy vlastně to byl český cestovatel, gymnaziální učitel, který byl na Novém Zélandu a tam vlastně navštívil Gottfrieda Lindauera, Bohumíra Lindauera, malíře Čecha, který utekl z Plzně a portrétoval tam ty Maory. A jsem si říkal, to tetování, to je fascinující, jako jak to, proč to tak fungovalo, proč měli ty spirály, jak to dělali. A z dětství jsem si pamatoval Děti z Kouřové hory. Nevím, jestli se ještě pamatuje takový seriál novozélandský, hodně strašidelný, že tam vždycky objevili Maoři s tou spirálou. Jako a tak jsem vlastně si začal o tom číst a tehdy v koncem 90. jak tady byly asi jenom 3 diplomové práce o tetování. 2 byly z psychologie, psali kolegyně na psychologii tetovaných a jedna byla z přírodovědecké fakulty, tak jsem začal dělat etnografii, etnologii, antropologii, tetování a pak vlastně z toho vznikla diplomka, měla 200 stránek, pak z toho vznikla knížka a takhle. Musím říct, že vlastně, když cokoliv jako nahlížíte důkladně, tak se mi přijde, že tam najdete strašně moc zajímavých věcí a že pak není problém z toho napsat tu knížku. Hmm. Vy jste před chvílí krásně mluvil o 2 osobnostech, které vás zkrátka potkali za studií a výrazně vás ovlivnili. Než jsme šli spolu do studia, tak jste mi říkal, že podobně vlastně silný vliv nebo silné setkání bylo s Miloslavem Stinglem, který vás sice na fakultě neučil, ale vy jste s ním byl ve velmi intenzivním kontaktu. Je to tak, já na pana doktora Stingla moc rád vzpomínám a vlastně psal mi předmluvu do první knihy v roce 2004, bylo tetování, skarifikace a jiné zdobení těla a já jsem tak jako trošku drze jsem si říkal, ta Polynézie, to je zajímavý, a který Čech byl jako nejvíc v Polynézii a jezdil tam a umí maorsky, protože jako doktor Stingl, tak když byl mladý kluk, tak si někde pořídil v Bílině maorský slovníček, že on se fakt jako kluk naučil maorsky, uměl asi 14 jazyků. No a já jsem mu napsal tehdy dopis, on mi odpověděl, my jsme se sešli, napsal mi krásnou předmluvu a pak myslím, že jsme se spřátelili opravdu celou dekádu, jsme se pravidelně vídali, spolu jsme vlastně i připravili k vydání jeho sebrané spisy z Tichomoří, Ostrovy lásky a Lidojedů a tam musím říct, že vlastně měl neuvěřitelnou paměť, jako opravdu neznám asi nikoho, jako byl právník a na ty jazyky měl dar, všechno si pamatoval, kde kdy byl, jakou je lodí, kolikatého, co měl v kapse, jo, neuvěřitelný vypravěč, okouzlující vypravěč skutečně. A pro mě to bylo úžasné, že ta akademická etnologie, co jsem se dozvídal z těch knížek a z těch skript a od docentů, profesorů, tak vlastně on doplňoval tím žitým příběhem a skutečně on prostě na Samoji byl na Tahiti, projel, byl u Indiánů, byl u Inuitů a vyprávěl o tom a měl fakt milion zážitků, který v těch knížkách se nevešly, takže byla radost s ním jít na oběd, poslouchat ho, pak udělat nějakou práci a prostě jenom si s ním povídat. Takže kde? Jsem za to vděčný. A kde? Jsem mu poděkoval v předmluvě stejně jako Leopoldu Pospíšilovi a Miloslavu Petruskovi, který zase sociolog, slavné jméno, je po něm pomenovaná Petruska kniha, tak ten mě inspiroval hrozně moc v tom, jak psal čtivě o složitých věcech, jako sociolog literatury. Kde všude jste byl vy? Jak často vyrážíte vlastně do terénu, když jsme u toho? No, teď právě u toho moc nejsme, protože my máme teda 4 děti, takže teďka moc s manželkou už nevyrážíme, máme lidi doma hodně, takže se musíme starat doma. Studujete, ano, dějiny lidí ve svém obýváku. Dějiny lidí ve svém obýváku, přesně. Ale snažili jsme se jako jezdit hodně, byli jsme spolu měsíc v Indonésii, byl jsem v Bhutánu třeba, což je taková jako exotická, dost hůře dostupná země, tak to bylo hodně zajímavý. Měl jsem štěstí, že v roce 2009 to bylo pro mě asi zlom vůbec, bych řekl, jako kariérní nebo životní, tak jsem vlastně dostal stipendium na Tokijské univerzitě,
Takže jsem žil v létě 2009, jsem žil v Tokiu sám, v 20-milionové megapoli, tak to bylo jako docela zajímavý zážitek a Japonsko mám pořád moc rád. A hlavně musím říct, že díky tomu, že vlastně jsem jako novinář, tak mám poměrně, bych řekl, široké kontakty, nebo se spoustou lidí, s kterými jsem třeba dělal rozhovory, nebo jsme se bavili o něčem odborným, tak se třeba časem z těch osobností stali moji přátelé a hlavně jsem to mohl využívat i třeba při psaní té knihy. Takže když jsem si nebyl něčím jistý, tak třeba se zeptám, nevím, Terezy Hejzlarové, která je etnoložka, jezdí na Altaj, do Uzbekistánu, Kazachstánu, takže to konzultuji s těmi lidmi, kteří o tom něco vědí a nic si nechci vymýšlet a spolíhám na důležité autority v těch daných disciplínách. Říká Martin Rychlík, host dnešní vltavské vizitky, který pro nás vybírá další skladbu. Navrhuji zahrát tradiční indickou hudbu. Myslím, že půjde o ukázku z kolekce, kterou vydal Náprskovo muzeum. Je to přesně tak. No. Ta skladba tam není moc detailně popsaná, ale myslím, že je i příjemná, i do rozhlasu se hodí. A hlavně bych chtěl upozornit, to byla 5CDčková sbírka z kolekce Karla Čapka z 30. let. Vydalo ji Náprskovo muzeum tehdy a je zajímavé, že tam jsou i vlastně na těch CDčkách jsou i skeny těch původních nahrávek. Takže tam jsou opravdu ty štítky His Master's Voice a Ultrafon, jo, opravdu z těch 30. let. A zrovna, když jsem vybíral pro posluchače Českého rozhlasu některé skladby, tak jsem to projížděl a říkali jsme si právě doma se ženou, když jsme poslouchali ty velmi exotické, vy jste to předtím u těch eskimáků, jako, že to je úplně jiná hudba. Je to opravdu jiná hudba, tak vlastně jak musela být ten domov Karla Čapka nebo Josefa Čapka ohromně pestrý, zajímavý, inspirativní, jak hledali zdroje po celé Evropě, nechávali si posílat desky z Německa, z Ameriky a tak dále. A je to vidět na té kolekci a tohle je právě jedna z těch skladeb, takže od roku 1932 nebo tak nějak zase bude v rozhlase. Teď se mi vybavila úžasná knížka Josefa Čapka, Umění přírodních národů. To je fantastická kniha. Je do dneška vlastně taková po hříchu ojedinělá práce z oboru právě té antropologie umění, se říká. A měl obrovský vhled, samozřejmě to černošské umění, nebo ty plastiky vlastně africké, jak se tady říkal, tak byly ohromně inspirující v počátku 20. století i pro francouzské umělce, Picasso a kubismus a tak dále. A ta knížka je skvělá, je tam hluboký vhled a já teďka ji hodně čtu, se přiznám, že jste trefila, to jsme nebyli domluvený, ale vlastně v Lidových novinách předminulý týden, tak jsme po dohodě právě s kolegy z přílohy Lidové noviny Orientace, jak začali vydávat zase seriál jiný, a ten se jmenuje Etno, tam předtím byl Antro, tenhle Etno, a ten se věnuje přímo mimoevropskému umění. A já bych v tom chtěl postupně představovat různé kultury a jejich specifické vyjadřovací prostředky, třeba totemy hajdů, severoamerických indiánů, nebo tetování markézanů, když jsme si říkali, nebo masky dogonů afrických. Takže vlastně jednou za 14 dnů se tam bude objevat tohle, takže k Josefu Čapkovi se určitě vracím a taky už ta knížka je z 30. let, takže je to taky kus času. A vzhledem k tomu, Martine, že máme tak 2 minuty, tak bych možná dala prostor knize a tématu, kterému se teď věnujete, knize, kterou připravujete a ve které jste se zaměřil na dějiny skalpování. Děkuju, to začínáme trošku drsně, teda začali jsme začínáme drsnější skladbu, tak začínáme končit. Je to tak, já tu knížku slibuju už vlastně od toho roku 2018 a musím se tady přiznat, že já ji mám skoro napsanou, ale nějak nestíhám dodělat takový podstatný věci. 80% je hotová a vlastně je to takovej odstřižek z těch dějin vlasů, kdy to téma skalpování a krev, zabíjení, trofeje, je to hodně specifické
a řekl bych surové. A vlastně v dějinách hlasu jsem se tomu věnoval, protože ten fenomén tady je 2000, nejméně 300 let. Psal o tom Herodotos, máme nálezy z, právě z Altaje, z Paziriku, od Skytů, což byly takový ty nomádi, kteří útočili na Evropu, báli se jich Řekové, Římané. Takže to máme těch nálezů spoustu a pak samozřejmě jsou nejzajímavější u těch severoamerických indiánů, kdy tam kolem toho vznikla spousta mýtů, jestli teda to ty běloši tam vlastně podporovali jako trofejní, aby se mezi sebou ty kmeny likvidovali, vypisovali odměny za indiánské skalpy, skalpy indiánských žen, dětí, tak vlastně se ukazuje, že ty osteologické nálezy jsou starší než Kolumbus, takže prokazatelně se v Americe skalpovalo i před Kolumbem, před příchodem bělochů nebo vikingů, řekněme, i předtím. Ale určitě ty běloši tak to hodně podpořili, bohužel, a vlastně stal se z toho takový jako obrovský fenomén dobový v tom 18. 19. století hlavně. No a já jsem se na to chtěl podívat, jak vlastně kde je pravda, jak to bylo. A pak zase, jak jsem říkal, když se něčemu věnujete pořádně, jak to bobtná, najednou zjistíte, že vlastně i nějaký náznaky skalpování máme ve střední Evropě, jo? Že vlastně ve starých kronikách, že křesťanský věrozvěsti nebo misionáři tak třeba byli těmi divochy, našimi předky Slovany, tak byly jim třeba vyřezány do kštice jako kříž z kůží, takže řekněme, že to je skalpování, ale musí to být specifická knížička, není to pro úplně mainstreamové publikum, myslím si, že si to počtou lidi, kteří fandějí dobrodružné literatuře a třeba i tomu tetování, skarifikaci a podobně takový kolem té subkultury, myslím. A etnografové, doufám. Tak a my fandíme vám, přinejmenším já. Držím vám moc palce do všech vašich neuvěřitelných počinů, ať se vám daří na všech frontách. Děkuji moc krát za pozvání, bylo to hrozně moc příjemné a jsem taky smutný, že to končí a děkuji a pozdravuju posluchače a přeji jim pevné zdraví. Young Gods a Skin Flowers, krátký komentář na závěr. Je to slavná skladba od švýcarské kapely Young Gods v akustické úpravě, aby to nebylo moc divoké a je to skvělá hudba, moc doporučuji celou diskografii Young Gods. Martin Rychlík a Markéta Kaňková se s vámi loučí z vltavského studia. Tady už za vámi letí Skin Flowers a Janka, co já říkám, buďte s námi, buďte s Vltavou.